Třinec po druhé v sezóně prohrál o víc než jednu branku hned o 3. Pane Varaďovi, budete mít večer asi hodně o čem přemýšlet. Tak se prohraje, tak určitě to není jednoduché, jak pro hráče, tak pro nás trenéry. Ale sezona je dlouhá, uvidíme, nachystáme se na nedělní zápas v Boleslavi. Kde jste viděl klíčové momenty dnešního zápasu? Na můj vkus jsme byli hodně slabí v předbrankovém prostoru a v rozích, kde jsme prohrávali osobní souboje. A když už jsme se nadechli do nějakého tlaku, dali jsme branku, tak jsme v zápětí inkasovali. Dneska to nebyl dobrý výkon od nás. Svou roli se hrál určitě i to, že jste měli sice početní výhody, ale na rozdíl od soupeře jste nedokázali využít, souhlasíte? No, ve skóre se to odrazilo samozřejmě, takže souhlasím. Ještě jednu otázku na sestavu. Proč jste se rozhodli roztrhnout od sebe Nestrašila s bratry Kovařčíkovými, respektive s jedním, když jim to v předchozích zápasech tak dobře sedělo? No, tak oni sedí vedle sebe docela dobře, tak na střídačce a i v kabině třeba, ale někdy jim to až tak neštimuje. A Michal Kovařčík i přes jeho vývoj pořád ještě není hotový hokejista a někdy potřebuje Kuzovka nakopnout tak, aby měl ten výkon lepší, a myslím si, že do druhé třetiny, kde jsme to strhli zpátky, tak tam už ten jeho výkon byl takový, jak asi představuji. Děkuji za váš čas. Já taky děkuji.